každé dítě ví, že lidem škodí čerti. Potáhneš na zem místo Hooka. Koukej mazat. Oho. Tak, budu škodit lidem. Jestli pak jste děti byli hodné. Ježíšku, ozvi se nám. Čertovský kresbičky jste ještě neviděli. Žádný chichotání. Všichni se mě budou bát. Vaše práce? Opravdový zlaťák. Září jako hvězda. Jedno zrcátko, jedno přání. To svedu taky. Vyspat. Já tě za to odnesu do pecha. Ale to zlobení občas i bolí. Jednou si za to vysloužíš třeba i luciferskou korunu. Takových jako já je víc. Celý peklo. Hej, kudy za hvězdou, starý brachu? Co je to tady za rodinnou pohodu? Pořádně vyvalte očiska a koukejte se koukat.